Takže v zápasu vyválčit Babury nad Brnem, který je letos výborný, tak jak to berete? Bereme to s všemi deseti, protože Brno hraje letos výborný hokej. My jsme šli do toho zápasu, že chceme urvat nějaký body a dva jsou výborný, myslím. Přesvědčili jste se o tom, že máte takovou fazonu, že opravdu můžete hrát i s těma nejlepšíma? To určitě. Myslím, že každý může hrát s každým, každý zápas je jiný, takže do toho jdeme do zápasu, že prostě chceme urvat cenu víc bodu. Jaký byl pro tebe ten zápas, protože samozřejmě oni fakt jako jsou velkou rozjetí? No tak není to jednoduchý proti ním hrát, mají tam hodně silových hráčů, umějí si to nahrát, mají tam vlastně hráče z NHL, a je to znát, hlavně při silovkách a to. Dneska tam bylo hodně oslabení, takže já většinou nehraju, takže jsem se tam ani moc nedostal, jsem tam pěkně vymrz. Ale prostě takový byl zápas, no, jsme rádi za dva body. Zase si dal gól, takže velká spokojenost určitě. Spokojenost je. Tam to bylo při silovce vlastně celá dobře sehraný a když mi se to jenom odrazilo, jsem dopadl do prázdny. Prohrávali jste 0-1, dokázali jste se z toho vylízat? No, mně přijde, že tady ten průběh je v každém zápase, prostě my dokážeme dotáhnout jakýkoliv zápas a myslím, že to je velký plus letos. 9. domácí výhra za sebou teď? My to ani nepočítáme nějak, nebo toho prostě je to skvělý určitě, ale nevím, nic to neznamená, nebo nevím, jak by to řekl. Dneska vám pomohla ta přesilovka prodloužení, ale vy jste ještě neprohráli, prostě prodloužení ani na nájezd, když se to ve vás bere jako tohle. Těžko říct, asi máme víc sil než soupeř, nebo nevím, štěstí se k nám přikloní, nevím, čím to může být. Ale opravdu máte vlastně 5 prodloužení, 5 vyhraných, 2 revizovaný, pak byly nájezdy, takže 7 prodloužení ani jedno jste neprohráli. Takže vám to sedí to 3-3? Asi jo, nevím, je to takový zmatený, já přesně ani nevím, co mám hrát, když tam jdu na ten led, ale když v tom vítězíme, tak proč ne?